Ahoj, děti! Jsme na stráně J4 a ve druhém cvičení si čtení těchto nových slov procvičíme ještě dalším interaktivním cvičením. Prohlédněte si obrázek a řekněte, co je na obrázku. No a kde je to napsáno? Tak, a teďka. Jak mi to dáte vědět? No řekněte mi, ve kterém sloupečku to je a kolikáte. Tak říkáte první sloupeček to druhé spodní slovo. Les. Ano. Jdeme dál. Co je tohle? Uh -huh. A kde to najdu? První sloupec, druhé slovo. Ano. Los. Tak. Co se to tady sype na hromádku? No a kde to je napsáno? No, říkáte. Druhý sloupec, první slovo. Sůl. No a jablíčka je jenom. No a to je napsáno. Hledáme. Třetí sloupec, to spodní, druhé slovo. Cool. Jedeme dál. Štěká tady. Aha, a to je napsáno. Děkuji za nápovědu. Pes. Tady se zapíná bezpečnostní. A ukažte mi to, nebo řekněte. Druhý sloupec, první slovo. Ano, děkuji. Pás! Tak, Agátka nám gratuluje, to jsme zvládli. No, a jdeme na další interaktivní cvičení. Kolegu poslouchejte. Pil. Pil. Zvedněte barvu pastelky. Ano, kde je napsáno slovo pil? V kterém rámečku, Vy už to znáte. Tak vidím, že zvedáte. Modré pastelky. Ano, přečteme všichni. Pil. Sam. Tak přečtěte, potom pastelky. Všichni najednou. Sam. Sam. Jel. Tak kde najdeme tohle slovo? Modré pastelky jsou nahoře. Přečteme všichni. JEL. TOM. Hledejte. Pastelky. Modré. Přečteme. TOM. SEL. Uh -huh. Už vidím pastelky, takže se podle nich zařídím. Přečteme to. SEL mám. Pastelky vidím. Mám. Jím. Říkal jím. Přečteme všichni. Jím. Máj. Tak, to jsem zvědavý. Ano, přečteme. Máj. Agátka nás chválí. Výborně. Procvičili jsme si ještě druhé cvičení.